Šanghaj, začátek 20. století. V Šanghaji určuje pravidla pan Čchang, ale já mám vlastní pravidla. Příběh lásky, zrady. Zdá se, že vás chtějí vyprovokovat k válce. Zabijte je. Boje za svrhnutí. Krve prolití, co jsi rozpoutal, si vynutilo mou odpověď. Císařské dynastie. Svěřuji ti budoucnost triády Chung. Během pár dní nás bude prosit o slitování. Pán Šanghaje. V pátek ve 20.15 na Joj Cinema.